Jde to radši dál, to je nebezpečný. To nevadí, já mám ještě na tří. Pozor na Zuzku, ona je hrozně rebel, já jsem to dneska viděl, já už jsem odhodl. Zuzka, jo? Ne, já jsem nic neprovedla. To víš ženská, no, co od ní můžeš čekat, že? Já jsem hodná, já to si říkám. Já si chci jenom to dřevo. Dobrý. Teď nikdo nechce k tomu kraji, ne? Já jsem poškozená, co s tím? Můžete mi někdo repairnout? Ne, opravdu. Díky tu, hurá. Ahoj, děkuji. Jo, no, došel na chat, ahoj, já jsem si žil. Tak, kde máme Alťase? Já jsem byl spláchla do skeleton farmy. Paria chudák, co udělal? Ucpal odpad nebo? Ne. Já bych si měl asi zvednout nějaký ten dohled, co by bylo něco víc vidět na 18 to dám. Já to zkusím taky, no, jestli se to nebude, ale škubat. Zuzko, neskouši. A kolik to máte? No, 18. Nastavení grafiky. 12? Zvládneš to? Kalkulačko? Ahoj. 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 Dobrý den. Kalkulačko zvládá. Dobrý. End přišel. Je to třetí, je to konec. Přišel end. Takže to nikdo? Je to v endu. Ahoj. Jsme tady, lidi jsme tady od A do Z, hele, je to v pohodě. Vy zabijí si tam ty skeletony a přijď. Tak, jak jsi se tam dostal? No to by mě taky zajímalo. Zrovna koukám, že je den číslo 1806. To je hezký číslo. To v tom roce by nalezli. Akorát průšvih je, že ve chvíli, kdy hodíme noc, tak se to vyresetuje na nulu. Tuky! Počkáme chvilku. To nebyl já. To samo! A někdo se prolí? Ale podle toho Niku Memonek, ne, ten je tady. Ne, já jsem se prolí. Ne. Memonek si. Nevím, co tam vymýšlel, to je, ale to je jedno. A, stůj. Zaptej někdo už na mě. Jane, taky už. Ta. Já jsem hodná. Tam byl. Jo. Johnny je vlastně za kterou dojdu. Johnny ho má nejvíc. Jo, můj meč. Ale to už mi říkalo víc ženských. Zuzka, teda Downy Depa jsi to vzala. Ale co si dělá to dole? Já nevím. Další. No, co? Tak to je nás tady málo. Já si asi počkám, až se začne stmívat, teprve potom tam půjdu. Co tam děláte? Teda, ne! Mám to všetký. Teda Michael, jej, vítěz! Jeden by tady pomalu uronil slzu. Ukaž. A to je slza teda. No už začalo pršet, no už roní. Ne. Už zase prší. Tak jsme se tu hezky sešli. A prší. Kadabra. Zdejme teď na oči třeba za mnou. A pojď ti dolů, ne? Ne. Proč dál od toho kraje, ten není bezpečný. Tak. Pa. Kenderperly tady lítaj, ty jo. Ne. Tyjo, to se tady ve fontě na co? Odpalovat. To ve fontě na salami, nebo co to? Ahoj. Ahoj. Co to máš? Ty budeš odpalovat. Počkej, stůj. Hej. Co to máš na těch kalotek z boku? To je pistulka. Jo, pistulka. To je dobrý. Ale lidi, víte o tom, že máme mezi náma podvodníka? Jakýho? Který marodí a chodí si do posilovny. Víte o tom? A je. Tak já jdu radši spáchat sebevraždu. Ne, prosím, ne. Nedělej to. Kdo mě tam schodí. Ne. Počkej, jsi ještě mladý, neskákej. Nejde. No. Fuj, ta je černá. Bum. A už se to tady per. Proč máš Jane červenou barvu jako důstojníka velícího, no? Když jsi měla mít spíš žlutou. Je to žena náčelníka. Pozor, taky je kouhle. No to je pravda, ono je vlastně vlastně oddání. Dvojtečka. Své věci jsem zapomněl říct, jo. A už to začíná. Tak jsme tady všichni, ne? No, už jsme mohli začít večer. To je nakažlivý strašně. 2, 4, 6, 8, 9. Ještě máme jedno volné místo na serveru, ale asi zvednu sloty. Na 11. Pro jistotu. Kdo mě ťuká? Já nevím. David, taky si můžu do tebe zaťukat. Taky myslím, že už nikdo nepřijde. Taky si můžu zaťukat? Ťukni se, no.
Já mám na to i tyčku speciální. Myslíš selfie tyčku? Tak začneme, nebo vlastně ono, čekáme na noc, co? Tak smůla, no. Tak dáme karty nebo něco, ne? A přišel. Tak si zaspíváme, prší, prší. Dáme honičku, kdo komu uteče. Ne, tak to ne. Tak jsem zase dostal přes držku. Podívejte se. Jsem tady jeden z mála, který má prst na spoušti whitelistu. No a? Tak tu budeš rád sám, no, tak jako co? A pak je tady ještě no to nevadí, ale panušku jedou, a to asi neberu lidi místo vás. Jo, tak. Ne. Že ještě by si zabrečel. Vy jste kňučeli a plazili jste si jako choroš. Au. Vy jste prosili zpátky. Čuk. Jsem letěla nějak moc daleko, tyjo. Čuk. Nemáte někdo ten osobový štít za tom týdy? Ten by se hodil? Čuk. Čuk. No tak ne. Au. Jau. Jau. Ty krásu, tady to lítá. Tak já se přidám taky, to já jsem se zdržel dál. Evidentně to prostě nemá cenu s váma, jako. Nemá, au. To nemá, tak jako víš co, ženský se zblázně. Au. Ví to, ale stále. Ne. Jako, hej, já už je, nevím. Mám jenom srdíčka. Jsi celá červená, Zuzi, jo. Ne, dobře, ne, nevěřím. Už máš dvě. Pustičky ne. Dam, dipi, dam, plác. Pojď, Puťa, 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 pojď. Pojď sem, ti říkám. Sabil. Ne, au. Vedle. Ne. Ježišmarja, tam je to nebezpečný. Děkuji, tam bych nestal, radši. Jak Jane drží? Ježiš, a už je to tady. Pozal jsem ti hlinu, tyjo. Moment, zadávám příkaz. Ale pan Demonek si zase dole. Vy si to líbí, koukám, co? Jo, no, evidentně, tak vy krtečkové, vy jste pořád ne, dole. Ne, ne, ne. Šest smrdí, ne, ne, ne. Zůstane stát, jo? Chytím ho, ne. Škoda. Děkuji. Tak co, Žíželko, přijdeš do dalšího roku? Já doufám, že jo. Přežiš hlavně, doufám, jít na devítku. Já bych řekl, že asi nepřežije. Jak to? No, protože se mění struktura endu a já nevím, jestli to není taky bude působit. To byla zachovaná. Hele, Beruško, hele, Brzkvičko, hele. Hlavně, aby nám změny v endu nechali hlíka. Konstatuje. Už se najdeme jinýho, ne? Žela. Ne, au. Takže mě měníte. Zuzka se tě snažím bránit, jo. Podívej se, každý jsme nahraditelný. Ale já ne. Ne, Endík není nahraditelný, s kým bych tady byla. Já jsem jedinečný. Oh, naštěstí mám na výběr. Jo, dík Zuzi, ty jsi mě pak podpořil. A budeme potřebovat Endermany na to, aby rozebrali toho velkýho videa. Ne, ne. Autí. Chybí mi botky, tak se přiznejte. Já jsem neskopal ty čtyři, kdy se spadl. Pojď, hop. O, ty nemám. Ale já ne, dobrý. A kde je to Zanko? A co jsem? Memonexi. No, konečně je taky mezi náhodnějšíma. No, zase to říkat, co chtěla říct? Tam šla? Ty? Ne. Endíku. To se dostalo, teda. Ano. Bacha, tak mi to bacha, letí sem perla. Já ho mám málo, jo? Nechom bejt, ten je můj. Co to je, ten nový blok? Oh. Nepřeji si dřevo, potom dojdeš k sobě a nebudeš vidět, co s ním. Dávajte si pozor na svého koule. Tak doma ty mohlo. To jsem jenom já. Nechci. Jo, dobrý. To je jenom Monex. Tady to budem odpolovat. Až noci. No. Hele, hvězdičky. Až ještě jednou vidět. Kdo má moje botičky? Já nemám botičky. Ne. Mám botičky, ano. Ne, já mám boty. Taky pouze svoje. Já mám taky jenom svoje. Taky jenom svoje. Tak někde musí svoje. Být dole. Začíná noc. A nebo tady nějaký černý mezina. No. Dole? No ne. Nemáš? Počkej, ty si dřevo tady máš. Takhle teď by to bylo tak úžasné. To máš za to, jak jsi mě schodila. Viď, a všechny najednou, takovou jednu velkou vlnu. Nějaký fireball nebo něco? A nebo vítr. Nejsi na to? Nejsi trošku nafouknutej? No to bych musel být takhle. Když jsme se oba jako to a
My jsme spoukli. Jak kasvičko, my jsme spoukli.